Herec, kterého proslavili role Lexi v seriálu Comeback, učitele fyziky Davida v ulici, hraje ve filmech i členem divadelního spolku Kašpar. Hraje Rainmana na Fidlovačce, je mu 37 let a je trojnásobným tatínkem. Matouš Ruml je se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. My už se dneska dozvíme, kdo byl zvolen nejlepší rozhlasovou herečkou a hercem století. Živě v přímém přenosu, ať už na naší stanici, nebo na dvojce, nebo na Vltavě. Z nové scény Národního divadla večerem provází Matouš Ruml. Jak se těšíte, až předstoupíte před sál plný vašich kolegů? No a ještě jakých kolegů? No, e, no Tak Já nevím, kdo tam všechno bude. Těším se velmi, zároveň jsem lehce. E, ne roztřesen, ale rozvibrován, protože e, to je velký úkol a velká zodpovědnost. A já nejsem e, klasický moderátor, jsem přece jenom jako herec, takže je to pro mě velká podsta, ale zároveň velká výzva. Hmm. A herci se to ale učí, ne? si scénář, naučí se to jako roli a pak to tam jenom předvedu. Já to tak musím mít. Fakt, protože já jsem si dokonce vyrobil i pomocné kartičky a doma si to zkouším sám, e, jako od začátku scénář, prostě od začátku do konce. Hoďte mi nějakou repliku z dnešního večera. <laughs> to Nemusí ne. to být úplně úvod, dejme tomu <laughs> jednu, prosím. Ne, to já neumím. To já neumím. Umíte, jste herec, musíte to umět. No, právě, ale v roli moderátora si to opravdu nechám až na večer, to se nezlobte, protože Můžete si to tady tak malinko vyzkoušet, já vám řeknu, jaké to no, pra... je. jako vaše kolegyně vám hned řeknu, jaké to to je, to je těžké, ano. Tak kdybych vás tam měl, tak dámy a pánové, prosím, přivítejte na jevišti Lucí Výbornou. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak jak se máte? Jsem trošku v rozechvění, přiznám se. A tak dále, ano. a tak dále. Tak já pevně doufám, že si nominovaní připravili tu řeč, kdyby vyhráli, tak aby prostě to bylo skvělé. Všichni ti nominovaní ve hře Neviditelný herec století předvedli neuvěřitelnou rozhlasovou práci. Někteří už tady nejsou, ale s některými jste se určitě osobně setkal v divadle při natáčení za mikrofonem. No vlastně s těmi nominovanými, co, co stále žijí, tak jsem se s nimi potkal v rozhlase, konkrétně třeba s Davidem Novotným, ale vlastně jinde ne, jako pro mě to bude obrovská podsta zároveň stát s těmi velkými rozhlasovými hlasy na jevišti, národního divadla, ať bych se s nimi normálně asi nepotkal na prknech. <laughs> Takže to je pro mě, a pro mě vlastně i ten rozhlas, nebo ta práce v rozhlasu na rozhlasových hrách nebo pohádkách je pro mě právě přínosná tím, že se tam člověk jako herec dokáže potkat s kolegy, s kterými třeba není v jednom divadle, nebo by se za normálních okolností s nimi nikdy nesetkal. Hmm. A máte tu odvahu zajít za některým z kolegů a říct si, hele, jak to děláš, nebo jak se, jo, jak... No, já se občas kolegu ptám: třeba, když mě zajímá nějaká specifika konkrétní. Nemám tu odvahu, ale pro mě je hrozně přínosná ta práce, kterou člověk vidí v tom studiu. To znamená, že když že v tom rozhlase pořád to funguje tak, že jsme opravdu u těch mikrofonů, u čtyřech mikrofonů a já koukám na ty staré bardy, jak, jakým způsobem si frázují věty, jakým způsobem opravdu se pouští, po, pokládají do toho herectví před mikrofonem. A to je pro mě daleko přínosnější, než to, že bych e, se zeptal mistře, jak to děláte. <laughs> Herec Matouš Ruml pro dnešní večer, také moderátor veliké oslavy 100 let českého potažmo československého rozhlasu. Já mám pro vás dva hlasy, s kterými se už bohužel nepotkáte. Nejdřív si pustíme Danu Medřickou. Je to záznam z inscenace Linka důvěry. Ano. To je dobře, že voláte. Čekám na vás. Odkud voláte, paní? Klid, paní Nováková, klid. Nepokládejte. Jestli chcete, pošlu k vám někoho, nebo... Nepokládejte, nepokládejte. Ne. Bolí vás něco? Proč se trápíte? Halo, centrála, tady linka důvěry. Ano. Sečno, prosím vás, já mám na lince 23 7, 900 nějakou paní Novákovou v těžkém afektu. Nebojte se, poslouchám vás, poslouchám. No a co? Nemůžete mi zjistit, odkud volá? To nejde jen tak, třeba si dělá srandičku. Nedělá, je to s ní zle, jde o život. Paní Nováková, už je to lepší. Paní Nováková, nepokládejte telefon. Já mám mikrofon ráda. Je to přítel, upřímný a nepodplatitelný. A učitel. Opravdu už ani nevím, jak je to dlouho, co jsem před ním stála poprvé. Dost. A věřte mi, že jsem byla upřímně zděšena. Dlouho jsem nemohla a nechtěla věřit, že to, co slyším, jsem opravdu já. Vidět a slyšet se poprvé znamená stát tváří v tvář někomu docela cizímu cizímu hlasu, cizímu projevu, kamera a mikrofon vám nemilosrdně ukáží, že se vůbec neznáte. Tolik Dana Medřická, co na to můj dnešní host Matouš Ruml? No je to nádherné poslouchat prodýchanost té role, protože mám pocit, že to taky hodně, hodně dodává, že si představíte toho, toho herce, jak opravdu v té situaci je a zároveň je nádherná, eh, nádherné ty střihy do intimity a no, to je, jak říkala paní Medřická, to je ta hm, mikrofon je přítel. No, že to umí. Zároveň je, eh, myslím, jak říkala i paní Adamová, že to je velká potvora. Protože nic neodpouští. Nic neodpouští a nic nezatajíte, si myslím. Ale jaké to je ten vlastní hlas? Když Dana Medřická na závěr říká, no a potom zjistíte, že se vlastně vůbec neznáte. Mm, je to tak, je to tak, protože já jsem byl upřímně také zděšen poprvé, když jsem slyšel svůj hlas, ale a ne. Při jaké příležitosti to bylo, pardon? No, úplně poprvé to bylo, když jsem natáčel uh, v dětské roli, uh, myslím, že to byla televizní inscenace Hodiny od Furniera. Deset let vám bylo. Deset let, kolem hmm. deseti let. A tam jsem poprvé slyšel svůj pysklavý hlásek a e, říkal jsem si, to nejsem já. A opravdu jsem šel e, se podívat poprvé na, na ten e, kontrolní záběr a říkal, to, to, kdo to je? To nejsem já. A opravdu jsem byl zděšen, že mám takhle vysoký hlásek, nepřirozený, říkal jsem si, to je úplně jiný dítě. No. <laughs> Ale vnímal jsem to z pohledu toho, toho dítěte, takže to nebylo z té profesní stránky. Když jsem později potom slyšel e, svůj hlas jako ve výkonu nějakém e, dospělém, tak jsem zjistil, že právě neumím e, dobře frázovat, že jsem zbrklý, že, že e, někdy jsem rychlejší, než bych měl. Tak začal jsem to potom později z té profesní stránky vnímat úplně jinak. Hmm. A to vás někdo učil? Režisér vás učil? Nebo fakt jste takový talent, že si to všechno srovnáte v hlavě sám? To ne, to samozřejmě, my jsme dokonce na konzervatoři měli, měli Gabrielu Vránovou, která nás učila práci s mikrofonem a vlastně tam jsme se poprvé jako, jako spolužáci i dostali do rozhlasu a zkusili jsme si, co to znamená ta práce. Myslím, že jsme dělali povídky, No Teď už si nevzpomenu, ale, ale takové humorné povídky jsme dělali. Každý měl jednu a nahrál si to na mikrofon a pak mu to mistr zvuku pustil do, do sluchátek a vlastně si pamatuju, že jsme se hodně nasmáli. <laughs> ale a nasmáli ale, jste se, protože to bylo dobré, nebo protože to nebylo dobré. No, protože právě spousta těch spolužáků, i, i my, my všichni jsme se slyšeli poprvé. A, a vlastně nám to přišlo vtipný. No, ale nevím, jestli. Barva hlasu nebo, nebo to, jak to neumíme, vlastně už si to nepamatuju. Ale byla to jako nesmírně cená zkušenost. Hmm. Dnes večer po 8. hodině uslyšíte v živém přenosu nejenom na radiožurnálu, ale i na dvojce a na Vltavě a na našich sesterských stanicích anketu Nejlepší rozhlasový herec, herečka století. Provází můj dnešní host Matouš Ruml Herec. Mám pro vás ještě jeden hlas, taky už se s ním bohužel nikdy nepotkáme. Tady je Karel Heger. A večer v sobotu, než k večeři moh jíti, pán z Beržaraku byl úkladně usmrcen. Tu, hlečte. Sireno, do hlavy udeřen. A kdo to udělal? Proč? Padnout v boje v steku, hrot meče v srdci nést a podlehnout ti reku. To jsem si kdysi řekl. <laughs> Však osud jen se šklebí. Jsem zabít v záloze, ze zadu raněn v lebi neznámým lokajem a k tomu polenem. <laughs> tak všecko na světě i smrt svou zkazil jsem. Rozhlasovou práci mám opravdu rád. Já bych to řekl tak, já totiž nepracuju také v rozhlase, ale já pracuju i v rozhlase nevím, jestli se vůbec tenhle detail dá slovy vystihnout. Ono totiž si stačí uvědomit, že herce v rozhlase poslouchá tolik lidí, že to znamená kapacitu kolika divadelních i filmových sálů. Rozhlasová práce, myslím, že... Ale co myslím, já to tvrdím. Není a nemá být nikdy hereckým melouchem. Vy jste řekl tu poslední větu současně s Karlem Hegrem, to znamená, už jste to někdy slyšel? Ano, slyšel jsem to, protože e, to je. Mám pocit, že pro herce to je tak, tak, tak přesný výraz, že. E, mám pocit, že čím dál tím víc se dává prostor nebo e, důraz na, na přirozenost před mikrofonem, ale někdy se z toho ten melouch stává. A, a pan Hegre, kdykoliv ho slyším, tak e, ta preciznost, ta, ta navýslovnost nebo na to, jakým způsobem on staví věty, to je prostě. Sám se někdy zastydím, že e, nejsem v tom tak dokonalý a tak precizní. Hmm. Já podléhám krásným hlasům, přiznávám. Ehm. Jiřího Adamíru, který je také jedním z nominovaných na neviditelného herce století, jsem zbožňovala, zbožňuji doteď, dokonce když má můj host nějaký podmanivý hlas, mm -hmm. tak mám velký problém poslouchat, co říká. <laughs> Ale jak to máte vy? Se hlasy a s jejich podmanivostí nebo posloucháte? No, poslouchám. Já vlastně i tím, že Poslední dobou hodně načítám audioknížky, tak i sám mě právě zajímá, protože to si myslím, že je ještě další disciplína, kde tam ten interpret je sám a sice čte, je to jako čtení, není to naživo, není to rozhlasová jako divadelní práce nebo... Ale je to taky něco úplně jiného. A to musím říct, že mě dalo osobně v tom mým projevu třeba nejvíc. A tak poslouchám i ze zvědavosti kolegy. A je to... Je pravda, že když... Se naladíte na tón toho hlasu, který vám imponuje, tak je to, um, to je radost. No. Mně právě spousta i lidí říká, že se třeba při poslouchání mého hlasu jim dobře usíná. Mm -hmm. A já jsem za začátku to nepokládal jako lichotku, protože jsem si říkal, aha, já jsem je neudržel v pozornosti. Ale vlastně je to asi o tom, o čem mluvíte, že, že se nastaví na nějakou melodii nebo a, a je mu toho dobře. A je mu toho dobře. Audioknihy a Matouš Ruml, to je docela zajímavá kapitola. Prašina, kterou jste načetl, získala ocenění za nejlepší audioknihu pro děti a mládež v roce 2018. A pak přišly i další ocenění. Zabodoval podivný případ sepsem a tak dále, a tak dále. Čtete svým dětem? Mm -hmm. Máte tři? Mám tři ano, čteme, tak nejstarší teď syn, kterému je 14. Tak ten už čte sám. Ne? Ten už čte sám. A, ale zrovna uh, sérii Hraničářů v učení, kterou jsem načetl. A to, tak... je, to je velká série. Kolik, to je, velká Kolik velká je těch série. knih? Sedmnáct. Už jsem ji konečně dočetl. Já jsem si vždycky, tak poslední tři roky jsem si říkal po dvanáctém dílu, konečně jsem dočetl. Nedočetl, protože autor napsal ještě další knížku nebo další dvě. A vrátím se jenom k tomu, že můj syn právě tuhle sérii čte a střídá to, že jeden díl se poslechne a jeden, jeden čte. Mm. Ale jinak, já jsem vášnivý čtenář pohádek a možná to mám i od své maminky, která nám z bráchou vždycky četla na dobrou noc, ale uměla tak báječně měnit hlasy a tak báječně interpretovat, že to jsem zdědil po své mamince. A čtu takhle svým dětem. A je pravda, že váš dědeček vám četl z prosté pohádky? Mm -hmm. Mm -hmm. Kde je bral? On si je vymýšlel. On, On dělal, třeba si upravil čtete. karkulku, ale m, šla lesem, ale v tom lese prostě šlápla do m, m, do <laughs> něčeho jiného, než do muchumurky. Jasně. <laughs> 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 Já jsem se ptala na to, jestli čtete svým dětem, proto, že by mě zajímalo, jestli když čtete audioknihy, tak jestli je čtete jinak, než byste četl svým dětem. No, to je zajímavá otázka, ale myslím si, že ne. Myslím si, že stejně, nebo stejným způsobem měním hlasy, tak jako když čtu svým dětem, tak ve stejném případě, když čtu ty audioknihy. Seděla tady Denisa Grimová a Tonda Bubeníček. Vy jste namluvil postavu Lišáka Bělobřicha mm -hmm. v krásném animovaném filmu Myši patří do nebe. Hlavní role, navíc on trochu kokná. Kok jak to udělat, aby to člověk nesparodoval, byl uvěřitelný, aby to hrálo? Hmm. Já musím říct, že to nebyla úplně lehká práce, právě v tom, aby to nesklouzlo do, do komiky. Ale víc mi pomohlo položení do té barvy toho hlasu, která určovala tu, tu animovanou postavu. Já mám právě vždycky radši rád, když, nebo radši um, animované postavy, než ty, ty skutečné v tom dubingu. Protože tam si člověk může dovolit vytvořit vlastně tu, ten charakter tou barvou svůj nebo nebo tou intenzitou. A u toho Bělobřicha to bylo velmi, velmi jemné. No, tak. Já jsem poslouchala jemného Bělobřicha, měla jsem pocit, že je vám sedmnáct. Ano. Já paní. jsem říkala, které dítě to mluvilo, hmm. a pak jsem zjistila, že, že vy, je to jiné, když se dělá americký animák, třeba jak vycvičit Draka nebo Tentenova dobrodružství, což jste dělal obojí. Mm -hmm. No, vlastně pro mě jako ta, ta dubbingová práce nebo práce s tím hlasem, tak to není. Někde vyžadují třeba v cizině větu úplně stejně řečenou jako ten, ten jako v angličtině. Česky to občas nedává smysl, tak si to musíme upravit. Ale, ale vždycky pro mě ta tvůrčí práce tam je jako stejná. Matouš Ruml je dneska hostem radiožurnálu. Dětský herec, to je taková fascinující věc. Pochopila jsem, že maminka vás poprvé přivedla do divadla, když vám bylo šest. Už jsme zmínili hodiny od furniéra Zároveň jste točil život na zámku, bylo vám deset. Mm -hmm. Co to s člověkem udělá, když je od malička obklopen dospělými? <laughs> no já vím, že mě ta práce bavila. Byly to takhle, myslím, že to bylo jedno léto, že jsem dělal tyhle ty dvě věci v, před kamerou. A pamatuju si, jak všichni na mě byli strašně milí a, a, a byla to opravdu taková příjemná práce. A zároveň jsem z toho dětského divadelního studia byl občas vytáhnut na divadelní prkna v, třeba do inscenace Trojánky nebo Job v tehdejším divadle Labirint, to je dnešní švandovo divadlo. A mě, na mě to tak dýchlo ta práce, a, a vlastně mě hrozně bavila. Hmm. Mimochodem jsem se tam poprvé setkal i s nominovanou e, neviditelnou herečkou století, Věrou Galatíkovou a ta hrála najvětší mojí babičku a pamatuju si, m, že op, jako mám věm, e, že opravdu voněla divadlem. Těma, protože v Trojánkách byly takové dlouhé e, lněné kostýmy a, a opravdu to tím divadlem jako vonělo a to si pamatuju, že mě úplně e, nadchlo a Nějak od té doby jsem v tom ponořil. No. no, mě spíš zajímá, jak to, že vy jste z toho vyšel tak dobře. Protože dětští herci většinou zažijou velkou slávu, těžko se s tím srovnávají a pak třeba už nejsou tak úspěšní mm. a, a někdy ty osudy jsou docela smutné. A vy, 37, úspěšný herec z role do role, filmy, divadlo, tři děti, všechno v pohodě? Mm, možná je to tím, že jsem. To neměl tak raketově, protože já jsem vlastně měl tyhle ty dvě e, role před kamerou, a jinak jsem byl v tom dětském divadelním studiu. A vlastně spíš jsem dělal to divadlo. E, vlastně jsem nebyl zviditelněn e, v těch dětských letech moc. Jasně. A to mě vlastně. Takže divadlo vás zachránilo. Vlastně jo, vlastně jo, protože já když jsem pak přemýšlel o tom, co studovat a dozvěděl jsem se, že herectví se dá studovat, tak jsem šel studovat. Vlastně jsem v té práci nebyl už jako rozjet, no. Herec Matouš Ruml, přeskočím Lexu, protože na toho se vás ptají úplně všichni, už je to minulost, ale mě zajímá jiná věc. Jak se hrají velikáni? Jste hrál Jaroslava Ješka v představení Verich, Charlieho Čeplina, to vám závidím a mrzí mě, že jsem to v mladé Boleslavy neviděla. Jak na to? No, já vždycky, když se mě někdo zeptá, jestli mám herecký sen nebo jako vysněnou roli, tak na to neumím odpovědět, protože mě právě ty velké vysněné role, ty velikáni potkávají. A mm, je to takový dárek. No, já hraju se skvěle. Pro mě Charlie Chaplin byl, uh, musím říct, jako životní rolí. A myslel jsem, že už mě nikdy nepotká nic většího, nebo kde bych si splnil nějakou jako další výzvu. A pak přišel zase Rain Man, další jako velikán uh, filmový. Takže, nebo Jaroslav Ježek, to, je prost, to jsou prostě krásné role. A mě na těch velikánech vždycky zajímá to, jak, je, nebo jak by se chovali uh, v tom reálném životě, jako když je neznáme třeba z plátna, nebo jací to byli lidé v rodině, nebo když obědvali. Tak to mě vždycky na tom vábilo a tam jsem si mohl vymýšlet, tam jsem si mohl jako um, hledat k ním tu cestu. Hmm. Takže vy jste si musel toho Charlieho Chaplina trošičku sám pro sebe zrekonstruovat, říct si, jaký asi, hmm. a potom si do toho lehnout a zkusit to naplnit herecky. No protože... O Charlie Chaplinovi... Nevíme nic, nevíme... my jsme ho viděli v groteskách. Že? No ale zároveň existuje spousta dokumentů, nebo když byl, teď nevím jestli, když byl v mutual, nebo tak, tak je série vlastně dokumentů, kde ho vidíte při práci, kde ho vidíte při tom, jak on připravuje. Že byl obrovský perfekcionista, že, že si tu scénu prostě vyzkoušel stokrát, nebo z různých záznamů, že točili film třeba 600 dnů a z toho 300 dnů netočili, protože čekali, jestli bude mít Charlie jako inspiraci. Uh -huh. Nebo se rozhodl, byla jiná doba taky. Jo. On jestli. vymyslel prostě, že, že v hotelu si postaví eskalátor a do týdne to měl postavené a mohli točit. Pak zjistil, že ta scéna nefunguje, tak řekli, Zbořte to, postavte mi tady fontánu plnou vody. Oni to udělali a to už by taky dneska nešlo. Že? <laughs> Kolik dní točíte film? Dneska průměrně. <laughs> no, to ani nechtějte vědět. Chci to vědět, já to nevím. Je to od 17 do 25 dnů třeba. Hmm. A asi záleží na tom, jaký to je film, jaký je, jestli to je velkofilm nebo nebo tak. Ale je to kolem 20 dnů, což je teda opravdu velký rozdíl. Dnešního z radiožurnálu herec Matouš Ruml. Putování dvou bratrů bebitových, asi znají všichni z Rainmena. Vy s Martinem Písaříkem hrajete ty dva bratry. Už je po premiéře v divadle na Fidlovačce. Už si to sedlo? Já mám pocit, nebo já je prostě těžký říct zrovna v téhle roli, jestli si to sedlo, protože e, zrovna objevit reje pro mě byla dlouhá cesta k tomu, abych se do něho nějakým způsobem posadil. Kolik ale... měsíců třeba? Jak dlouhá? No, trvalo to měsíc no, při té práci, ale v momentě, kdy jsem si já nastavil nějaký ty mantinely, e, v, kde to ještě může být rej, kde ne, e, tak už mě od, z toho nepustil vlastně. A to je, pro mě to je z tohle pohledu úžasná role, protože mě to nepustí ani o centimetr mimo tu postavu. Mě to udrží od začátku v té pozornosti absolutní, v tom autistickém světě. Dokonce... Je to proto, že ten autistický svět tohle udělá? Hmm. Nebo že ta postava je prostě tak jasná? Že... Je to o tom světě, no, určitě, protože. Mně se to ze za začátku hrozně blbě jenom četlo. Když jsme měli takzvané čtené zkoušky, tak vlastně to mi nešlo. Protože jenom číst to nejde. To člověk už musí v tom, v tom ten svět si nějak určit. A právě to pro mě bylo nejtěžší, si nastavit ty hranice toho autistického světa, kde má třeba hranici, která už pro něj překročí. Tu normálnost to nejde říct, ale. ale um, tu jeho přínosnou jako e, stránku. No. Tak to pro mě bylo hrozně náročné, ale, ale je to tak nádherný svět, že se mi z toho těžko vystupuje, nebo hrozně těžko se s ním loučím. Musím se s ním vždycky po každém představení rozloučit, ale, nerad. Protože mi v tom je zároveň dobře. A rozloučit, no jo, tak se spousta věcí neřeší, že jo? No, ano, Člověk ano. je takovým velkým dítětem, zároveň mm. trochu geniálním. Mm. My máme takový rituál s Martinem Písaříkem před představením, že se naposledy podíváme do očí a řekneme si ahoj na děkovačce. <laughs> Protože pak já se odpojím a Martin má velmi těžký úkol se ne dorovnávat, ale mě hledat. Rozumím. Pořád. A to takhle jde, se odpojit? Tak hmm. jako šup a je to. Jde, hmm. jde. Jako mám takové rit, nebo rituály... Těžko říct, jestli to je rituál, nebo jestli to už mám zpěté s tou rolí natolik, že, že si oblíknu kostým, zapnu hodinky a udělám si jedno gesto a jsem v Raymondovi. Ještě mi řekněte, Matouši, jak se hraje s vlastním synem. Jste natočili Hořký svět, tam byla spousta senzačních věcí, lezli jste na komíny, vybuchla garáž, byla tam divoká voda. Že? Tak jak to? No, na jednu stranu. Já nebo... kdybych hrála s vlastní matkou, zemřu. Pravděpodobně trémou a e, zřejmě i přebytkem kritiky. Tak já jsem, když měl poprvé zkušenost před kamerou, tak jsem mu nechal velký prostor k tomu, aby právě tu práci měl ošahanou s tím režisérem, než, než se mnou. Takže jsem se snažil do toho vůbec nezasahovat a, a e, mám pocit, že to klaplo a je to úžasný vidět ten ten progres na, na mým synovi, co to s ním dělá, on mám pocit, že to nějak neřeší, že si z toho nijak moc nedělá v tom dobrým slova smyslu. A zároveň je fakt dobrý. Je to jako vidět, <laughs> vidět ho, že um, když to má být vtipný, tak je vtipný. Uh, že se naučí text a říká to, tak je to velká jako... Je to sranda. Je to zároveň sranda s ním být na a zároveň je to v něčem kouzelný, že v něčem je to hrozně příjemný, že vidím, že co pro, mě znamená ta práce, jako pro toho jeho tátu, takže on je u toho. Mě hrozně vlastně baví to, že si to taky zkusí a že vlastně nevím, jestli má víc respekt k tomu, co já dělám, nebo, nebo zároveň tak si to trošku jako ošahává, ale je to hrozně příjemný, že je v tom se mnou. Jemu je, mu je... 14 mm -hmm. A vám 37. sedm? Mm -hmm. Tak to jste spíš trochu bráchové, ne? <laughs> <laughs> Musím říct, že někdy, když chce být v té partě, v té mladší, tak se ke mně chová spíš jako k bráchovi. Já si říkám, no, neuškodilo, vnitřně si říkám, že neuškodilo by víc respektu jako k tatínkovi, ale, ale zase... M Zase je to jeho nějaký prostor, kde je, že se ho utváří, aby mu v tom bylo dobře, tak já mu v tom jako zase nebráním. A bude hercem? Zatím to vypadá, to vypadá že chce, no. Tak my, my jsme ho do toho nějak netlačili. Dokonce uh, jsme ho chtěli obsadit uh, s režisérem Pavlem Kekem do Čeplina, do protože uh, ta postava Čárlího Čeplina uh, v té divadelní adaptaci se tam pohybuje od 6 let až do, do svých uh, 80 let, takže jsme ho do té dětské uh, role chtěli obsadit. A to tehdy razantně odmítl. Řekl ne, ale tak rozhodně, že jsem vlastně věřil, že nikdy hercem nebude. Hmm. Pak postupně, když jsme ho pozorovali, tak to vypadalo, že spíš tomu rozumí, takže to spíš tak jako režíruje. A od doby vlastně hořkého světa a, a, vlastně jsme spolu i na našich spírovských slavnostech a teď spolu zkoušíme krajinu nula, tak Ho to nějak nadchlo, pohltilo a vypadá to, že to bude chtít i studovat. Tak uvidíme, co se stane. Matouš Ruml, dneska host radiožurnálu. Dneska po 20. hodině ho uslyšíte v přímém přenosu na naší stanici. Bude moderovat neviditelného herce století. Velikou oslavu, která směřuje také ke stoletům téhle instituce, tedy českého rozhlasu. Co vás čeká vlastně ještě dneska předtím, než se postavíte na jeviště a řeknete dobrý večer, dámy a pánové? <laughs> No, vlastně upřímně nevím, co mě v té koncentraci jako čeká, ale rozhodně, protože to je přímý přenos, tak mě rozhodně čeká generálka, setkání se všemi hosty a, a projítí scénáře od začátku do konce, minimálně nevím, stokrát. <laughs> tak já se těším, že to bude nesmírně vzrušující večer. Děkuju. Tvůj, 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 ať se vám večer daří a nejenom večer. Díky moc. Já děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.